Dobrý den, vítám vás opět u dalšího projektu. Dneska budeme vyrábět postel z masivu. Jedná se o smrk. Rozměry postele 200 na 180. Úkol zněl jasně. Postel má vypadat, jakože už nějakou dobu na tom domečku je, takže měla být zašmudlaná v úzovkách a obstařená. Tak se na to podíváme. Celý projekt je spojovaný vlastně na systém domino, takže na velké kolíčky. Rozměr kolíků 140 na 14. Samozřejmě v případě, kdybych měl kolíky, možnost použít domino, použil bych klidně zase systém Craigu a vrtal bych tam klasicky kolíky kulatý, co se dají normálně koupit. Měl jsem ještě doma zbytky palubek, takže na pelest a přední část padly palubky. Opět standardní postup, jako vždycky. Všechno prolepit. Bohužel z důvodu rozměru dílny a taky z důvodu rozměru schodiště, kudy se postel stěhovala, se vlastně celá postel musela sestavit až na místě. Takže to bylo opět takový Lego a byla to příprava vlastně do začátku. Slepily se pouze pelesti a zbytek už, jak jsem říkal, dělal se na místě. Teďka dělám boky samotné postele. Rozměr samotných boků je 100 na 40, takže 10 cm na 4 cm. Pelesti budou vsazeny do drážky pro větší pevnost samotné konstrukce. Jinak samotné nohy, na které jste teďka koukali od postele, jsou 80 na 80 trámky, takže 8 na 8 cm. Tady už vidíte. Neříkám, že bez problémů to tam zapadlo. Samozřejmě v té dílce s tím byla trošku hoňka, ale sedlo to. Ještě pro ukázku. Podíváme se, jak část té pelesti vykukuje, vlastně, která bude zasazená do té boční strany nohou. A jdeme kartáčovat. Důvod kartáčování je jednoduchý. Pevnější léta, které vlastně jsou ve dřevě, zůstanou na povrchu a měkčí část, dalo by se říct, vykartáčujete, vydrbete. V finále to bude vypadat jako, že postel, aspoň teda mě tak připadá, že postel vypadá jakoby starší než je. Napuštěnou lihovým mořidlem a šlo se lepit. Části pelestí jsem lepil na napěňovací lepidlo. Zkoušel jsem to poprvé, má to své pro i proti, lepidlo neuvěřitelně drží, ale samozřejmě pokud ho tam dáte víc, tak vám díky tomu, že napěňovací, vlastně funguje to trošičku jako je montážní pěna, tak vám někdy vleze ven. Dá se svým způsobem zase očistit, takže je to něco za něco, ale neuvěřitelně drží. Tohle je přední pelest, to je ta menší, která byla vlastně z čela postele. A pak se přešlo vlastně i na větší. Dalo by se říct jednoduše, jeden spoj, jeden kolík, celý stahnout. Čekal jsem do druhého dne zase, abych to mohl pak očistit a případný lepidlo vlastně odstranit. U té zadní části, kde ta plest byla větší, měl jsem trošku větší rozměr, než bylo potřeba. Opět, za mě tady ta pilka je nedoceněná. Určitě se k tomu ještě vrátíme, protože pro vás připravu video o samotném nářadí, jak se vede po několika měsících a letech užívání a co bych koupil a nekoupil, takže brzo se můžete těšit na další video a přichází řada na finální úpravu. Jak už jsem říkal, postel měla vypadat tak, že je stará, hnusná, s prominutím a nějakou dobu, že už tam leží. Já to dělám jednoduchým způsobem, nanesu barvu a díky tomu, jak to dřevo bylo kartáčované a jsou vlastně propadlé části, to teďka dobře uvidíte,
čistě stěrkou stáhnu samotnou barvu. To, co bylo šedivý, z mořidla zůstane šedivý a zbytek bílé barvy nebo té barvy, jakoukoliv použijete, vlastně zaleze do těch propadlých částí. Jednoduchý systém, ve finále to moc dobře vypadá, tedy samozřejmě alespoň za mě to moc dobře vypadá. Takže rada pro vás nebo ukázka, jakým způsobem se dá dělat malé i velké věci, aby byly trošku starší a ošklivější, než ve finále jsou. Teď si trošku přeskočíme, budeme už na místo instalace. Omlouvám se, že nemám ukázku z toho, jak se to lepilo. Ve 2 lidech slepit, s manželkou samozřejmě, slepit několik částí, kdy to lepilo celkem rychle zavdá, byl celkem fofr. Dovnitřku postele vkládám ještě pod samotný rošt tkaninu, aby o sebe jednotlivé části nevrzaly. A teď přichází řada na vršky pelestí, na zakončení vlastně celé postele. Ty jsou dubový, čistě masiv. Jenom rychlá ukázka. Mobilovky zase s protahem. Zatím za ty roky bez problémů funguje. Nedám na ní dopustit, ale opět, jak už jsem říkal před chvilkou, určitě se ještě ke strojům vrátíme v samostatném videu. Sloužka samotný. Fošínky na vršek postele 10 na 3 cm. Samozřejmě opět přední a zadní část. Přidělání to bylo opět na kolíky od Domina nebo od Festoolu. Nutnost zase začistit kraje. Před samotnou instalací ošetřit některým z přípravků. Opět použiji Odis Oil, a to z důvodu, že mi prostě sedí. Dobře se s ním pracuje. Na tom dubovém stolu, co jste viděli jednou v předchozích videí, prostě bezvadně funguje, takže volba byla jasná. Pro mě to dřevo pod tím olejem je prostě živý, neumře, když to řeknu teď tím způsobem, prostě za mě fajn výrobek. Standardní postup, nanést, nechat odpočinout podle potřeby, zapracovat padem a potom vlastně setřít přebytečný olej. Opět se přesouváme na místo instalace, kde, jak už jsem říkal, vršky pelestí byly instalované na domino, byly tam 3 kolíčky, samozřejmě bylo to i lepený. Rozměr kolíků standardní, samozřejmě vůči tomu vršku byly zkrácený, aby neprošly skrz ten kraj. Bylo to bez rozkmitu, ty, co domino znají, tak vědí, že mají trošičku, nebo že má možnost vůle. Tady to bylo dělané napřesno, takže nebyla v úzovkách možnost, aby se něco nepovedlo. Naštěstí jsem to trefil, takže dobrý. Stačilo použít trošku síly a mojí váhy. Ve finále jsem ještě na 24 hodin ten vrch té postely stáhnul svěrkama. Dodělal jsem ještě rošt pod samotný madrace. A bylo hotovo. Jak to celé dopadlo, můžete posoudit sami. Jako vždycky děkuji za váš čas, sledování a u dalšího projektu se budu těšit na shledanou.